This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz a jo, máme tu smrt detektiva Normana, je to, bude to velmi, velmi záživný mod, už jsem ho hrál, nebude to blind, jdeme rovnou na to, je to tutoriál, ale nenechte se mýlit, oh no, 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 smrt Normana. Ten nás štve policii. Jo, tady je to se skládaný takový trošku jako z těch dialogů z původní mafie a je to tu takový halabala. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. A všichni teď táhnou za jeden. Pro vás, proti nám! Pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Myslím, že neexistuje. Jasně, teď jsme měli zabít Franka, že jo? Ne Normana. Norman je jaký dlouholetý přítel mafie. Pustého Biffa z čínský čtvrti už znáš? Nejlepší, jo, znám. Že v tom Morello nejde a on je to takový weird, ne? Jak prostě řekne, tlustýho Biffa z čínský čtvrti už znáš? A utne to, ne? Místo, aby pokračoval ve věti. Hodně štěstí, Tome. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Nemusím ti asi říkat, že na té... Tyme, já jsem si natočil pití, než jsem začal natáčet, a už mám půlku v říti. Z tohohle toho batmanovského půllitříku. Oblíbenýho. Spolehněte se. Ty nevím, jestli bouchlo něco tady, nebo jestli bouchlo něco venku. Každopádně někde tu něco bouchlo. Ne jako moc, ne jako výbuch, ale něco tu prostě jako kov o kov tu bouchnul někde, ale to je jedno. Doufám, že si pro mě nejde Jason Voorhees. Co to tu máš? Co to... Please handle. Prosím, zacházejte s tím, jako s touhle knihou, nebo co tam máš, nějaký dětský hry, ne? Tady máš pick up. Dones Salieri, jako dávej se na mě pozor. A ne, ty strašidelný koně, nekoukej se tam, nekoukej se na ty strašidelný koně, jo. Někdy večer, až zavřu si spolu, můžeme dát skleničku. Promiň, Tome, ale má moc práce. To je vidět, jak máš moc práce se opírat, prostě to je hrozná práce se opírat. Furt takhle bez ustání se opírat o ten barovej pult. Promiň, Tome, ale máš moc práce. Promiň, Luigi, ale má moc práce. Já se taky jednu začnu šťourat v nos, až se mnou bude chtít mluvit a řeknu, promiň, Luigi, mám moc práce. Někdy večer, až zavřu rypák, si spolu můžeme dát skleničku. Najdi detektiva Normana, získej od něho, zastřel ho, jo, tak to je zase jakoby od Slováku. Nic proti Slovákům, samozřejmě dělají dobrý modifikace, jo, já jenom, že předtím, jak to bylo poskládané z těch českých dialogů, ale to bylo z té původní hry a teď je tam slovenština. Najdi detektiva, musíme ten slovenský akcent, že jo, najdi detektiva Normana, zastřel ho a získaj dokazy. Teď už jsem trošku začal být rytmáč, jo. Zajdi si k Vincenzovi pre nachystané zbrane, okej? Okay. Jo, takhle, mi ani neřekli, že na Sicílii se jí říká lupara, jo? Dávej bacha, ať si neustřelíš guláš s tím, Vincenzo. Ach jo, zase Colt, jako, proč nám Vincenzo ani jednou, on nám vlastně ani jednou v mafii nám nedal Thompsona. To Thompsona jsme vždycky dostali jako od někoho jinýho, třeba od Paulího do mise Skvělý obchod, ne, nebo tam jsme se ho prostě přinesli v kapse, se skládanýho z malých částic atomů. A tady prostě nikdy vám nedá Thompsona, jo, on tam má vždycky vyskládaný ty Thompsony, jak už jsme si říkali minule. Co jsem to hrál minule, to byl ten, co jsem to hrál včera, co jsem to natáčel, včera jsem natáčel modifikaci, jak jsem tam šel vystřelit ten Morelův sklad o pokračování té Omerty, že jo, a tam prostě, no, Tome, jako tady jsme vrači jako pořádnou pistoli, ne, jako tady, mám tam jako 10 Thompsonů, jo, ale kol 19, 11 se bude určitě hodit. Tak, mám šum dál. Budu se snažit, no tak tady ta modifikace podle mě ani není tak těžká, já jsem si ji včera zkoušel a neměla by být jako nějak extra hard, extra nějak... Pozor! Už se to rozjíždí, už to jede, už se to roztáčí, to je malý město tady, rozčutaný ulice, že jo? Ani tramvaje tu naštěstí nemůžou jezdit díky tomu, díky bohu. Tak radši si schováme všechno a jdeme tady za tlustým Biffem, který má zavřený Chinatown i prochodce, že jo? V Chinatownu teď nikdo nebydlí, že jo? Tam prostě je zavřeno, tam neprojedeš, neprojdeš. Sorry, Číňani mají smůlu. Ahoj Biffe, posílá mě pan Salieri. A asi víš proč. Asi já se zapnu titulky, tady to není jako na škodu, protože tady to budu říkat ty a do toho stejně budu kecat a tady budu akorát říkat to, co už bylo v původní hře. O co běží? Poblíž... Jo, to bylo rychlý docela, telepatický zase přenos myšlenek.
bych ti slúbil informácie za tvoju pomoc. Protože já vždycky, když jdu do té slovenštiny, tak prostě začnu jako hrozně reper ze mě je. Asi protože to mám zvyklý od rytmáče. Rytmáč je hrozný influencer, koukám. A toho ani neposlouchám, jo, to jenom akorát vím, co to je za postavu. Subquest, dovez Biffovi závodné auto, umístěte vašu reklamu priamotu. To je vždycky v titulkách, že umístěte vašu reklamu priamotu. Pozor, nedaleko auta můžou být ozbrojený gangstery. Ó, tak to už vím, pan poručík, to je těžká misi a tohleto, na to jsem si mal vzít grenády. Jo, tam musíme vystřet tu alej, tu uličku. Jako v misi, nebo jako v extrémní jízdě, tam vystřílíte uličku gangstrů. Tak tady musíte taky. Akorát nemáte přístup z jiné strany, musíte prostě jenom z té jedné strany. Tam je to možná ale taky z jedné strany, já nevím. Ach jo. Dobrý, bych ti slubil informace, to je hrozně dobrý, ne? Informace, jako taková Pánové policajte, jsme kam klobouček? Informace, to je taková komodita, za kterou tady vystřílíte asi 10 lidí, jo? A vystřelí uličku chuligánů, vem auto, že jo? Dovez Biffovi závodné auto, takový tlustěch, jako by chce závodní auto, jo? Jako na co? Biffe, jako na co? Ty do něj sedneš a to se prolomí, ten podvozek. Na co ty chceš závodní auto, mi řekni. Taky chceš asi jako nějaký pořádný sporták, že jo, taky chceš dělat misi fair play, ale chceš, aby někdo odjel za tebe, protože jsi líný hovado. To jsou poldové přede mnou, ne, nejsou. No a teď se to tady začne už roztáčet, takhle. A předtím, když jsem to hrál na nečisto, fuck my life, hele, tady spostřelili toho, ne, to není Chinatown nějak. Jo, už jde po mě v rokovnicí policajti tady v pohodě, že jo, ale jakmile já začnu střílet, no. Kokote. No. Dobrý, už ho neslyšeli, tak to je OK. Ale je v pohodě, on tu na mě pálí, ne, na prostýho tady spoluobčana, že jo? Ale kdybych já začal střílet v jejich blízkosti... O, jo, už jsou tamhle na těch ochozech, já vím, já muzikant. Budu se snažit už tady nečítovat, já jsem... O jo, on je nahoře, Tancuj, vyhejbej s těm kulkám, ty hnido. Budu se snažit už nedávat krev je život jako minule, ale jako občas to prostě musím dát, jo, občas je to prostě potřeba. A jenom takhle říkám. Samozřejmě na tohleto video, abyste měli další videjko z Mafie, tak dejte aspoň tu 100 lajku. Říkám, možná zase dám videjko nějaký dřív z Mafie, možná později, ale hlavní je, že teď byste se měli fakt hodně... No to si až prdel, ne, jak je tam za tím sloupem ten kretén. Jo, dosti dobrý, on je to naštěstí průstřelný ten sloup. Ale jenom vám takhle říkám, že byste se fakt měli s těma lajčkama snažit, protože a poněvadž jsem teď rozehrál jednu vynikající modifikaci, to jsem vám chtěl říct na úplném začátku a úplně jsem na to zapomněl, že jo, mi smart boy, a vzpomněl jsem si na to teď. Rozehrál jsem, konečně jsem zprovoznil commission mod. To je tak skvělá modifikace, jako to kombinuje kosu nostru a nějaký mody jako z původní hry, ne jako doslova, že to kombinuje, ale jakoby je tam prostě závany toho, jsou tam easter eggy, jo, neuvěříte, kdo tam má jako cameo, jo, víte, co je cameo, jako když je nějaká postava z jiného filmu hlavní, tak se objeví v tomhle filmu jako třeba vedlejší. Tak a potom je tam prostě prolínání několika měst, je to opravdu, aha, a to jsem to ještě nedohrál, já jsem to hrál včera 2 hodiny. Je tady někdo? A ještě to nemám dohraný, jo, ten commission mod. Jo, jak už se načáhnul, ne? Jak, jo, vidíte, tady prostě nemůžete tudy jít. No jo, už jsi nějaký dobrý kujon, tamhle ten s tou brokovnicí vzadu. Se mi nelíbíte ani jeden, frajeři. Tak, ten to schytal do rypáku, tam ten, no. Tak, vymři, to jsem střelil přímo do guláši. Tady bude ještě minimálně jeden. Nebo ne? To nevěřím. Jdu obezřetně, kde ten s tou brokovnicí. Já si vemu místo upilovaný. Si vemu tam tu jeho. O, hele. Jo, teď bude mít zase takový out of space proslov. Může být mocný a silný jak chce, ale vždycky se nejde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zapne tipec. Tome, proč to teď říkáš? Kdyby žil ještě teď. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní a to bohu dík nejde. K čemu mu pak byla ta jeho... Nejde to skipnout tohle? Okay. Vypadá to, že to klidně zvládnu.
To je takový mimo mísu, ne? Úplně tady mele, jako proč říká, jako, že o kom to vůbec mluví teď. Já jsem si měl vzít ještě tu brokovnici, já ještě potřebuju tu brokárnu. Sdej mi tu brokárnu, pumpovačku, pohoňkej si to mé. Tak a teď jdeme vyzvednout formuly pro tlustýho bifa, jak jinak. To přece dá rozum, tohleto. To je subquestík jak prase. To je jakoby třeba, já nevím jako k čemu to přirovnat, to je tak logicky, jako kdyby sam prostě chtěl subquest, abych sem s ním šel udělat banku, jo? Prostě sam takovej jako loajální voják pro Salieriho, tak by prostě řekl, abych s ním šel udělat banku. To prostě nedá, tak šel jaký nějaký tlustej bif. To prostě nedává vůbec smysl. Bif chce závodní auto. To by mě zajímalo, jako co s ním bude dělat, jako jestli ho někomu prodá výhodně, nebo jako jestli ho, zastavte ho, nebo jestli ho jako někomu daruje, nebo jako svýmu synovci, že jo, že má narozeniny. Tu formuli doneste zpátky, ta je synovce, jak se páčí. Donald, co to sakra je Donald? Ježiši Kriste, mě málem vyhodil, mě málem vykolil z vozovky. Tak jenom teď pijánko, ne, vpravo jsou policajti, mí smart, moje oko ostříží vidí, ano. Ale to jako ty pouta už by mohly zmizet, to ano. Děkuju. Danke schön, mein Führer. Tak a teď tady jenom přijedu, jo, tady se necháme své stágem vlastně. Prehovor s Bifom, prehovorím s ním. Doufám, že mi tu nebude chtít umístit tady kamu priamo tu. Fízlou si rozhá. Zjistil si, že Norman dnes vyšetruje vraždu na Central Island. Můžeš oslovit taxikára, aby tě hodil na určené město. Tak prehovoríme. Naštěstí jsem ho nevytah. No, teď se teleportujem, naštěstí teď nebude jízda. Protože moje ty jízdy jako opravdu je těžký naprogramovat jízdy, aby nějaký NPCčko vás vezlo v mafii. Viz už předchozí modifikace, kdy jsme jeli, myslím, s Paulím. Ne, to jsme, to teprve myslím pojedeme, tak vystup, sakra. To jsme vlastně, ale v nějaký modifikaci už to bylo, ne? To jsme, jo, to už myslím, jsme vlastně nějakou takovou jeli, že jo? Akorát už si nepamatuju ten její název, ale určitě už nás tam vezlo jako NPCčko. Pak je to v tom live modu, vás může vést jeden taxikář a vy můžete střílet z auta. Pak je to teď v tom commission modu, tam je to opravdu suprově udělaný. Už jen kvůli tomu taxíku a... No, spoiler alerty, nebudu dělat. A potom je to v tom v Pauli Stories, to musím taky dopřekládat. To je polský mod, který ještě nemám úplně dopřeložený. Když na mě začne střílet kdy tenhle ten cápek. Já ani nevím, kdy to mám uložený. Až má tu brokovnici a on je tam s tím ten týpek, já to musím udělat z dálky jako minule, na přezdi hráče to musím udělat. Já jsem nechtěl k němu jít, jakoby já jsem myslel, že půjdu k němu a napálím oba s tou brokovnici, jenže on by měl tenhle ten určitě kočičí reflexy a hned jak bych vytáhl broku, jak by se otočil bum. Tak, koho to tu sejmuli? No jo, nějakej Chinatown, nějak, to je z mise pro Lukase, ne, jak je tam poprostřílený. Tak, a teď, protože vím, co nastane, keď si chcel preložit, čo je to chlastaně, mala som tušit, čo asi nastane. Jo, počkej, já od něj ještě musím vzít dokumenty, já jsem si říkal, proč tu mě spawnul ten detektiv. Mala som tušit, čo asi nastane. Zobral si dokazy, tak to je chlastaně. Práce jako každá jiná. Dobře, no tak jako tohle se sem docela hodí, to jako neříkám, že je jako nějaký špatný mimo míso, ale tam ten rozhovor o tom, že se člověk stane bohem nebo co, tak to bylo weird. Našel si dokazy, vrať se do Salieriho baru. Tak tady už si čeká tenhle ten pokoutník, že jo, tady už nevyhnu se mu. Pane, promiňte, ale stal se tu zločin a musím vás kontrolovat. Je to jenom běžná rutina. Vy máte u sebe zbraň? Nemám. Tady vás naštěstí opravdu nechá. Děkuji, všechno je v pořádku, tak vypadni, vysmahni, já si zase dojdu zpátky pro kvéry. Jo, jsou tu ještě. Aspoň to kol 1911 vemu si v oboje, kdyby náhodou něco ještě bych potřeboval. A už si štráduje, že už je na svým, on his merry way. A bacha ti něco nesrazí, dědo. Co to tamhle leží? Proč tam leží cápek? A proč teď k němu přišel jiný cápek? A úplně ho lituje, ne? Takhle, ty špíno.
tomu nerozumím. Ale jak vyskočí jak zajíc? Ne, jo, tenhle vyskočí a ještě mu... Jo, takhle to vzniklo, že se tu hromadí ty ležící lidi. Aha, on tam vždycky jako někdo obchází auto a někdo ho takhle srazí. Aha, tak to jo. Tak už záhada vyřešená, že jo, záhada Lost Heaven hromadících se lidí, co dělají takhle, vyřešená. Co mám dělat? Jo, teď by teoreticky, já to udělám podle příběhu, ale no, teď po vás asi mají poldové, protože vás má prošacovat ten šerif tady, jak odešel ten, ne agent, ten inspektor, vás tady má prošacovat a vy byste měli mít, jako by vám měli naskočit pouta, že jo, a on vám to říká, vrať se do Salieriho baru, ale správně by vám to asi mělo říct, jsem to měl asi udělat jako skriptovaně, že by mě měl prohledat a měli by po mně jít, že jo, a ty mi to ono by vám to ukázalo místo jít do Salieriho baru, jít tady do galerie a tam se schovej před poldama, já to udělám takhle skriptovaně, abych to náhodou nějak nepoštěbetal. Pozor! Já jsem to minule taky udělal takhle. A pravděpodobně skript je, že vás má prohledat, najít zbraň a má po vás jít jakoby poutama. No, teď se spustilo pátrání, najdi lékárničko a počkej, kým policia odvolá pátrání. Tak lékárnu víme, kde máme. Nebojte se, tady nikdo není, žádný nepřátelé, tady je to prostě vystřílený, tady je prázdná galerie, nikdo nechodí dneska do galerie, že jo. Děcka všichni u počítačů. No ale jako vemte si, jo, já, no, sice už nejsem děcko jako fyzicky, možná mentálně, ale ne fyzicky, už nejsem děcko, ale... Jako jsem u počítače, ale jsem v galerii zároveň, já bych řekl, že win-win situation. Co se stane, když je vystřelím na tu sochu, spadne zase? Já to nebudu to riskovat, jdeme, možná bychom si tu mohli ještě prohlídnout umění, ale ne. Píchám na to. Ještě chvilku počkám, kým se skončí pátrání, vrať se do Salieriho baru. Jo, a tady je další skript, který neporuším. Tady máme nasednout do toho Falconera, nebo co to je. A starý dobrý bourák, s tím jsem tak sikařil. Ale pozor, já už jsem si to vyspojiloval taky dopředu, když jsem to hrál. Jo, to vůbec není podezřelý, jak je tady to policejní auto plný těch detektivů z mise Omerta, že jo? To vůbec není podezřelý, teď nás to doláká někam dámhle do... Do Salieriho skladiště. A zbav se pro prenásledovatelů, ono by se to myslím nespustilo, kdybyste, jo, tamhle nejedu, tam je zvedlý most, mám takový dojem, jo, je to zvedlý. Myslel jsem správně. Tak, počkej, udělám tohle? Jo, udělal jsem to správně. Vyfikundil jsem je tam pěkně do toho sloupu. Jo, to jsou ty mindfucky. Musíte umět ty mind games. No, tak tohle to se mi nepovedlo, jako tenhle ten smyk. Au. Jak to, že se z toho tak rychle osvobodili, no, oni mají vlastně Cadillac. Policejní Lassiter. A.k.a. jak tomu Rapl řekl Cadillac. Přitom to žádný Cadillac není, že jo? Oh, fuck my life. To nebylo pěkný tohleto. A dám to před tou tramvají a ona zastavuje stejně, tak to je jedno. Whatever. A hraje nám downtownácká hudba, já si nemám ani zaplutý čum dál, ale vůbec mě to nevadí, co vím, co jsem sekli. Jsem prostě jeli najednou do levýho úhlu. Tak, ale nejdou po nás pouta, vrať se do Salieriho baru. Oni po nás nejdou pouta, oni po nás šli jenom to jedno detektivní auto. Tak a tohle by měla být už finální, nevím proč mě to předtím vedlo do Salieriho skladu, v tom... Ne, v New Yorku. Jo, v New Yorku, ne, to je, myslím, nebo jakoby na sever od Hobokenu. Tak nevím, proč mě to tam vedlo, ale když tam přijedete, tak je tam akorát sám v autě, skvělý obchod a... Jo, dobrý. Teď ještě na poslední chvíli dostanu pátrání, ne? Vy kurfiřti, to ne. Plus, ne. Ne, děkuji, jste báječné publikum. Tak v tom skladiště je jenom sám z mise... všechno nejlepší, kurva, skvělý obchod a to je všechno vlastně. Ani nic nedělá, ale je červený, jak kdyby to byl nepřítel. Krásně mnou projelo to auto, proč jsi zastavil, ten kurfiř. Tak, uhněte. Jo, a teď je úplně ta největší halus na světě, teď se podívejte, co bude za ukázku, jo. Wait for it.
Už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? Nevím, já nevím, jak mi to mohlo projít zabít Normana a Normane, nevím, jak to prošlo tobě, že zase sedíš tady v baru se mnou. Jak vám tohle mohlo projít, pane Normane, nebyl jste náhodou mrtvej? Jo, to bylo všechno, protože teď začínáme se, myslím, výlet do přírody a ono je, jakoby to nemá konec, jakože by to skončilo, ta modifikace, ono to, jako, pokračuje v misí výlet do přírody, jo, a je tam tohle intermezzo a úplně ironicky tam sedí Norman, spíš neironicky, jo, a prostě, no to si děláte prdel, jak vám tohle mohlo projít? Nevím, co vám na to říct. Shrnutí. Modifikace dobrá, myslím, že jsme neměl ani jeden game over, ne, za to se uznávám, dávajte tam tu stovečku lajků, já se teď kouknu ještě na nějaký ty menší modifikace z Mafie, jestli jako nějaká půjde rozjet, že bych jako ještě nějakou udělal, případně nějaký live mod nebo tak a potom rozjedu ten commission mod a ten bude opravdu, jenom když jsem to včera hrál, tak ono je to docela těžká modifikace, tam vás jako na dvě rány nebo tři zabijou většinou. A mají prostě ostrostřelci takový, že jako tam je jeden konec ulice a druhý konec ulice asi 200 metrů a oni vystřelí to vlastně jednu kulku do vás, jo, přímo, takže jenom takový nastínění, co bude následovat. Ano, dobří lidé, tady to utnu, doufám, že se vám modifikace líbila, pokud ano, víte, co máte dělat, sdílejte, dávejte tam stovečku lajku, pište nějaký fešný komentáře a... Co mám ještě dát, no sdílejte mě, to jsem říkal. A připojte se na můj facebookovou stránku, jmenuje se úplně stejně jako můj kanál, není to žádná věda. A prozatím, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.